Ahoj, vítejte na dneska to je ze hry, ze žádné hry, jenom bych vám chtěl upozornit, jak vidíte, už tady mám nahoře takovou ikonku, nebo tam, ikonku Kinemaster, takže mám lepší kvalitu, všechno budu mít extra, jo, takže jenom jsem vám chtěl upozornit, jak vidíte, už nemám, tak vidíte můj doopravdický obličej, viděli jste už dvě videa, které jsem měl svůj obličej, už bude třeba, když se naučím editovat, nebo mi napíšete do komentářů, tak naučíte, jak mohla by tam ikonka na obličeji, takže čus a užijte si mé videjko. Vítejte dneska ze hry Brawl Stars a dneska mám novou challenge, protože po dlouhé době jsem vůbec nenatáčel. Natáčel jsem s Mattym Roblox, jak vidíte na kartičce a potom Factorio, to tady asi nebude, jo, Factorio tady není, Roblox. Roblox, jo? Roblox tady teď bude ukazovat, takže jak vidíte, tady mám šelinu nastrašenou a ještě nevíte, vám nevíte, že to asi mám napsaný, takže jak vidíte, mám všechno změny, mám max. Cože? Protože já jsem vám to nenatáčel, jednou jsem to natočil, ale nepodařilo se to vydat. Dále, co jsem vám chtěl ukázat, už mám 10 500 pohárků. Tak mám mít 11 000 pohárků a nebudu to okecávat a my můžeme jít na to. Nice. Hlavně nezapomeň odběr a like. Takže už jsem tady a teď půjdeme. Challenge bude o tom, že nemůžu střílet, jak všechny zblízka brawleri jsou Bull, Shelina, Daryl, to jsou ti na blízko, kteří dávají víc HP za začal blíž. Takže mým úkolem je nestřílet zblízka, ale zdaleka, takže jdeme. Na to. Hlavně, jestli nemáš odběr, tak mi ho teď dej. Už budu vícekrát, třeba každý den natáčet ve Brawl Stars, takže se nebojte. Teď jsem měl takovou plázičku, to je první video z roku 2020, takže dobrý. A ještě hlavně nezapomeň, a dát like, třeba můžeme dělat další, třeba z této další tuto challenge, ale třeba tady musí být, tak kolik dáme tady třeba lajků, 11 lajků. Ne, teď jsem dělal zblízka pomoc, co na mě dělat. Ach jo, teď se mi seká Wi-Fi, no. Je dobrý, tady jsme zdaleka. Já můžu zblízka, podomín. Jmenujte. Zvěka to se nebyl dobrý nápad. No dobrý, teď jdeme dál. Tyjo, to jsem dělal na blízko. Chtějte, že jsem to neviděl. Ne, že jste to neviděli. Ale ty ulti, no, ta ultina je největší nevýhoda. Ne, prosím. Prosím, netrefte mě. Dobrý. A zvaň druhé místo, to bychom ani neměli šanci, ještě já s tou challenge porazit Spike a Penny s 11 obrápami, takže ukáž, je, Tobík se připojil, takže zdravím Tobík, kdyby si, kdyby Tobík se připojil, tak tady zdravím, ach jo, škoda, no, takže. Domácí nudle, jo, haha. Budu se čekat a teď si vezmeme si, kdo ještě na blízkost. Daryl se tam hodně hodí.
A takže dáme bulíka, ne, šelina je hodně lepší, takže zapneme showdown. Duo showdown. To ještě, já už jsem se lekl, že už jsem má měl šelinu, nebo zdaleka. Promiň, Bule, si myslíš, že jsem takový, jakože takový nuk, který jedině ví, že to je na blízkost, ta šelina, ale musím plnit challenge. Teď se mi něco stalo, takže teď budu muset pauznout, že musím na angličtinu. Takže to jsem ještě... Žer si housky, to mě nevá, ale já jedu chleba. Ještě někde stál, že uprostřed je to. Dobrý. Ne, teď tam na blízko. Tři týmy. Umřel. A teď umřeme všichni. Tak jo, dělej, něco udělej, jo, takže. Prohráli jsme, teda třetí místo, to je ještě dobré. Takže za chvíli se vrátím, teď mám angličtinu, takže já to stejně to stopnu. Takže znovu se tady vracím, před ličkou jsem měl angličtinu, zatím jsem se ještě jednu mapu zahrál, promiňte, ještě jsem tady chtěl vydělat boxíček, ten si otevřeme na... Hezky, pěkně! Až naposled, až bude končí video, takže jdeme hrát, podat tu challenge na daleký dosah. Nice. To jo, mám jsem zapomněl, na dálku. Hej, to je tak strašný, takhle střílet na dálku. Ty jsi udělal soutěž, že máme střílet jenom na dálku? No, že musím střílet na dálku, ne? Na M-sku to bude trošku zlý, i na Piperně, protože Piperna oddělává víc nápad. Ne, mám nápad. Můžeme všechny brawlery vybírat, aby jsme museli dělat na dálku třeba Pipernu. Jde po mně? Takže... Žer si housky, to mě nevá, ale já jedu chleba. Takže zatím... Čekáme. A jdeme na bojíček. Děkuji za power upy, teď budeme silní na dálečku. Ne, to je špatný, já nechci, aby mě to trefilo, to je Piperna. Něco můžu ujíbat, koukejte, ještě mě ani netrefilo. Vidíte, už si myslí, že už jsem umřel, že tady nejsem. Ne. Aha, jo, tak to nevím. Je, dobrý! Tak Franek, teď krásně. Franka. Tak je, dějí střel. Co to dělá? Kluče bubeníček, kluče na bubeníček. Dělá! Co to je za pána? Dělají mu jednu trefu a máš to. A máme kill. A výhru. Nice. Tak jo, my prohráváme! Domácí nudle, jo? Haha. Teď jsem zvědavý, že jsme na druhém místě. Ach jo, ten Frank mi to fakt pokazil. Nice. Takže... Jdeme otevřít boxík, jsem říkal na poslední video, až bude konec, ale já už to chci mít teď.
a jak vidíte, už za chvíli budu upgradeovat Karlíka na Power 8. Napište mi do komentářů, koho bych mohl tak líp upgradenout, protože já myslím, že Karl má... Cože? ...má zbytečné star powerky. Ale mi napište do komentářů další to challenge a potom vám ji splním. A jestli chcete znovu tady tuto challenge, nebo challenge, kterou já vymýšlím, tak dejte sem aspoň těch 10 lajků a já vám... A to se vyplatí! ...já vám dám další boj, nebudeme tady zdržovat a můžeme na další bojík. Takže tady je bojík, každého říkám bojík, boxík, to pro mě je tak přirozené. A to se vyplatí. Hej, tak na dálku, to je strašné. Já to jsem si to vymyslel. Ach jo, lepší, tady uteču. Jdeme trošku napklíčili. No, to jsem dělal na blízko a znamená, že budu muset za trest, co jsem si teď vymyslel, ukončit video, takže jestli to je není 10 minut, tak já vám tam třeba ještě něco přidám. Takže doufám, že se vám tady toto líbilo video. Hlavně to je dejte odběr, like a pro dnešek je to všechno. Takže zdarec a mě odběr a palec. A já už se můžu tady dělat na blízku, zatím se můžete sledovat, jak je hraje. Oh, my God.